Ahoj, faninko. A teď společně. Ahoj, holky, ahoj, kluci. Můžu se hned na začátku kouzelné školky na něco zeptat? No? Máš tady něco na převlečení? Jak to myslíš, faninko? No přece každý, když přijde do školky, tak se převlékne do školkového oblečení. Do tepláků, sukinky, punčocháčů nebo legín. A co ty? Už to chápu. Faninko, tak já už jsem převlečený. Jo, já myslela, že chodíš i venku ve žlutém tričku a hnědých kalhotách a že si jen zapomínáš v kouzelné školce převlékat. Ale co tě nemá? Tohle, tedy žluté tričko, hnědé kalhoty, nosím výhradně v kouzelné školce. A holky, kluci to ví, že jo? Michale, a co by se stalo, kdyby si své žluté triko nebo kalhoty ušpinil? No, převlékl bych se. A do čeho? No, do jiného trička, do jiných kalhot. Třeba do modrého. Ale ne, faninko, ne, do stejně barevného. Aha. Já nevím, budu ti to muset předvést, faninko. A tak třeba... co mi předvedeš? No, jak se ušpiním. No, takhle. Jo. Aha, tak pozor, já jsem se polil. Michal se polil kečupem. No právě, to je ostuda, musím se převlíknout. Tak ať ti to netrvá dlouho, Michale, jo? Jasně, že víme, že to nebyl žádný kečup, vidíte, ale Michalova samolepící páska. Už jsem, faninko, zpátky. Aha. Co vidíte? Že máš tričko bez červeného fleku. Protože jsem se převlékl. Ne, my se nachytat nedáme. Triko si Michal vůbec nepřevlékl, ale samolepící pásku z něj jen sundal. Jeminkote, já jsem se polil vodovkami. Ach jo, budu se muset převléknout. On si z nás opravdu dělá legraci. Už jsem zpátky, zase čistý. Faninko, já tu mám totiž hodně čistých žlutých triček a kalhot. Michale, my ti to ale nevěříme. Nevěříte? Cože, vy mi to nevěříte? Ne. Tak já se teď pořádně zamažu, abyste věděli. Jako když takhle se budu válet po zemi, budu všude špinavý, to budete koukat, žasnout, nebudete tomu ani věřit. Tak, a teď jsem špinavý a jdu se převléknout. Michalova hra je legrační, ale neměl by nám lhát. Nepřevléká se a jen si sundává lepenky. My víme, že má jen jedno žluté triko a jedny hnědé kalhoty. To se mýlíte. Podívejte se, kolik žlutých triček tady mám a kalhot. Všechno napřevlečený. Podívej se, faninko, tak tady je to tričko s tím kečupem, jak jsem se polil. Tady jsou ty barvy, to jsem se převlékl a tady je tedy to uválené špinavé tričko a dokonce i ty špinavé kalhoty z toho bláta. No tohle, omlouváme se, my ti to nevěřili a přitom ty máš skříň přímo ve dveřích. Michale, kde jsi? Tady jsem, ve skříni. Oh, tady je nějaká skříň. Jo, aha, už vím. Už vím, kde je. Za dveřmi. Michale, kouzelná školka pokračuje. Ukaž se nám. Ale já ještě nejsem převlečený, ale budu. Už budu. Počkej, opasek, je to hotovo. Už jsem někdy tady. Byl, že ses převlékal? Ano, když byla pohádka, tak já jsem byl venku na hřišti. Aha. Jo, takhle. A protože ses tam ušpinil, musel ses zase převléknout ze žlutého do jiného, čistého žlutého trička a z hnědých kalhot do jiných hnědých. Je to tak? Kde pak, faninko? Když jdu ven na hřiště, převléknu se do něčeho úplně jiného. Opravdu? Aha. Jo, tak už vím. Místo žlutého trička nosíš hnědé tričko a místo hnědých kalhot žluté. Uhodla jsem to. Neuhodla, faninko. Na hřiště chodím v kostkovaném tričku a v kostkovaných kalhotách. Chcete to vidět? To se ví, že chceme. No tak jo, hned jsem zpátky.
Teda, tak na takové oblečení jsem zvědavá. Je, já už Michala vidím. Tady je mé oblečení na hřiště, podívej se, Faninko. Teda, nejsou ti ty kaloty trošilinku velké. To tedy nejsou, Faninko. Já bych raději byl šťastnější, kdyby byly daleko větší. Ještě větší? A proč? Proč? Protože v nich nosím všechno, s čím si hraji na hřišti. Podívej se, tady mám míč, no, tady mám, počkej, já ti ukážu, co tady mám. Kyblík na pískoviště, tady mám kostky, s těmi si hraji nejraději. Mám tady toho ještě víc, počkej. Co ještě? Lopatu tady mám, pozor, tady mám ještě jeden míček, tady mám auto. To není možné. Já tam mám těch věcí a tady mám ještě další kyblík, podívej se. To je ale zase legrace. Na takové oblečení ven na hřiště může přijít jen náš Michal. Michal se nedíval na pohádku a běžel se převléknout do své skříně. Michale, už je po pohádce. Proč ti to tak dlouho trvá? Tak už jdeš? To se ví, že jo, už jsem tady. Faninko. No teda, skoro jsem se tě lekla. Jsi to vůbec ty? No to se ví, že jsem to já. No, ale vypadáš v té sukni tak nějak, no jinak. Proč jsi ji vzal? Faninko, to je lehké vysvětlení. A. Když si hraju s klukama venku, tak nosím kalhoty a mám v nich klučičí hračky. Jo, a když si hraješ na hřišti s holkama, tak musíš mít sukni, protože v ní máš holčičí hračky. Přesně tak. Tak tedy, mám tady krásnou panenku, podívej se. A pak tady mám plyšáčka a další panenku. A pozor, další dva plyšáky. No, ta kapse je hluboká. Tady mám dalšího plyšáčka. A tady, podívej se, nakonec tuhle panenku. Teda, tak to je opravdu legrační převlékání. Je, ale teď mě napadlo. Co když si s tebou budou chtít hrát i holky, i kluci? Co uděláš pak? Tak v tom případě tady mám tyhle velké ruce. Takhle si je vezmu. Holky, kluci, jdeme si rád společně. Zamávejte, pohlaďte se, podrbejte se, pochrapte se, ploveme, obejměte se, chytěte se za hlavu, udělejte indiány, anebo ptáčka, jak letí, a nebo roztáhněte ruce a zatleskejte. To si zrovna hodí. Takhle velkým potleskem končí naše dnešní školka. Uvidíme se zase zítra a mějte se fanfárově. Ahoj!